Takže zdar lidi, dneska jsem si šel zahrát na automaty jako a takže tak. A ještě chci říct něco. No. No. Čevko, skurvený zmrt. Teď konečně něco řeknu. Ty demente. No. Řeknu ti tohle jenom. Běž se vypchat, to píše už dej pokoj. Já ti dám taky pokoj, ty kurva jedna. Skurvená, vole, nic tady, ani ti neříkám ty hajzle, že běž do piči. Dělej si svůj názor. Takže lidi, pokud se vám to stalo líbilo, chtěli byste víc takovýhle automatů, tak mi napište do komentářů, že jo, chci automaty, takže mějte krásný den a mějte se čus jako.